Ahoj, jsem Filip Ričí, přijel jsem z Podbořan, je mi 22 let a budu zpívat a hrát na kytaru svoje vlastní věci. Jako dítě jsem se spíš věnoval sportu, až kolem těch 15 let se to začalo lámat, že jsem si vzal kytaru doma a začal jsem si hrát, bavilo mě to pak i trošku kvůli holkám. Filip Ričí je moje umělecké jméno a je to kvůli tomu, že se jmenuji Richtárech, tak je tam ten začátek jako Rich a je to takový zkrácený Ričí. A ty zpíváš normálně před lidma, takže jsi zvyklý? Párkrát už jsem zpíval před lidmi. Takže ti nikdo neřekl zatím, že bys si to dělat neměl, že jenom bys se hlásil do soutěže. Ne. Počkej, ty ti řekla, že to máš dělat nebo ne? Ne, ona si vždycky dělá srandu. Zatím mi to nikdo neřekl. Počkej, dneska je tady s tebou. Ne, nemohla kvůli práci. To ona ti jenom řekla, že nemůže. Ona mi řekla, že nemůže. Nejvíce já se těším na to samotné vystoupení, protože mě to prostě baví a zahrát si před lidma je vždycky skvělý. Dobrý večer. Krásný dobrý večer. Dobrý večer. Jak se jmenuješ? Jmenuji se Filip Ričí, je mi 22 let a přijel jsem z Podbořan. Přijel jsi s kytarou, takže zahrát, zaspívat? Je to tak, zahraju a zaspívám vlastní písně. A co děláš normálně, když nehraješ na kytaru? Normálně programuju. A nejsi třeba i trošku hacker? Hacker? To tady nemůžu takhle říct. Aha. Ještě nám pověď tě, ako se ta písnička volá? Píseň se jmenuje Netušíš. A ako vznikla? Vznikla po rozchodu jednom. Tak pojďme na to. Jsi jako voda, co nedá to tlaně se chytit. Jak letní vítr, co toužím na svém těle cítit. Jsi jako oheň, co hře, ale jednou spálí. Jak noční hvězda, co svítí pro mě zdáli. Netušíš, co já cítím, když chycenou duši mám v tvých sítích. Stokrát se ptám, co pro mě znamenáš, jsi v každém kousku světa skrytá. Odešla, tak zůstáváš navždy do mýho srdce, navždy do mýho srdce, navždy do mýho srdce vrytá. Filipe, to bylo překrásný. Děkuju. Jaký tady bylo ticho, tady by všichni tě poslouchali, všichni se na tebe koukali. Bylo to fakt moc krásný. Chytlo to mě aspoň teda za srdce. Vím tady, že Dianu taky. Moc ti gratuluju. Děkuju. Mně se velmi páčil tvoj hlas a samozřejmě, ako si zložil tu pesničku, bo ty slova byly velmi silné na to, kolik máš rokov. Brutálně si zaujal. Ale že brutálně. No ono to vlastně mělo všechny ty složky, které to mít mělo. A důležitá věc na tom je ta, že a to se týká všech talentových soutěží, kde se zpívá nebo tak. Častokrát ty lidi samozřejmě třeba zpívat umějí, ale to je úplně k ničemu, když si nikdo nenapíše písničku. A nikdo ti nenapíše písničku líp než ty sám sobě. Takže ty máš jako obrovskou devizu v tomhle. A jako za mě vydej desku a udělej kapelu a hraj. No, co ti k tomu mám jim říct? Tak je to jednoduché. Děkuju. Tu jsi správně, máš talent. Děkujeme ti, Filip, že jsi přišel. Já děkuju. Pojďme hlasovat.
U mě máš ano. Ano, ano, ano. Znamená to 40 ano postupu. Gratuluji. Filipe. Gratulujem. Dobrý, dobrý textík, fungoval to. Jo. Ty se dobře klepala ruka.